Čus, mladé, zase pro dneska, jestli tam bude šubra a dneska vám řeknu o tomhle videu. Takže jak vidíte, tohle video za posledních 7 dní zaznamenalo 8236 zhlédnutí, což to je víc jak všechny moje videa, jakoby. Třeba moje druhý nejpopulárnější video má mnohem méně zhlédnutí jak tohle. A nejdivnější je, že tohle video je fakt jako úplně šitovská kvalita, je zasekaný a má to nízkou kvalitu, ale za poslední 28 dní 29600 zhlédnutí a od zveřejnění už je to 90 000 zhlédnutí a přibylo, takže je to prostě skoro 90% mých celkových zhlédnutí a ještě prostě více jak polovina všech mých odběratelů je z tohohle videa a prostě já vám ukážu tohle video. Takže tak, je vidíte, opravdu tady ho mám, ale jako tohle video se hlavně proslavilo, protože já jsem prostě ho vydal hned v ten den, nebo možná druhý den, ale prostě v mega chvilku po tom updateu. A takže jako všichni, všem se tohle video zobrazovalo a tím pádem jako, protože to bylo jedno z prvních těchto videí, tak je to kvůli tomu populární, ale prostě já chtěl jsem o tomhle udělat video, protože mně to přijde takový zajímavý. Tak jo, čau.